Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z Let's Play za Elfy. Pojďme se podívat nejprve samozřejmě jako vždy na pojmenování, protože nějaká zde jsou. A máme zde pro jízdu, ale jízdu nemáme, takže to vynecháme. Pro stromáka stromovou s... To také nemáme, jízdní střelce nemáme, máme střelce, máme tady ještě jeden volný střelecký regiment, což je tohle. A to bude elita elfů. Tak uvidíme, jak moc elitní střelci to budou. Pro další střelce je tam, to dáme semhle, to je elfí lesní stráž. Lesní stráž už mám? Tak co blbnu? Lesní stráž už mám. Tak nic. A pro stromovce... Jak to bylo? Durtovi bratranci. Tak. Durtovi bratranci. No a my se zde nacházíme... v takové trošku prekérní situaci. Kdy... Jsme ve válce s Anmirem a oni se zabarikádovali u sebe doma. Zavřeli vrata a nechtějí vylíst. A čestně se utkat na bitevním poli tady. A problém je v tom, že my bychom to úplně nevyhráli. Takže já bych ho nejradši úplně potřeboval jako vylákat ven. Já bych teoreticky mohl, že jo... jako ho oblíhat. Jo, že bychom prostě zautočili, dali obležení a oblíhali bychom ho a prostě těch, já nevím, 10, 12, 15 kol nebo jak dlouho to trvá. Oni by mu klesli pak nějaký ty počty těch jednotek a mohli bychom. Jenže problém je, že on kdyby na mě zautočil s tím regimentem, tak opět prostě celá jeho síla proti mý síle a to nedopadne dobře, protože on má prostě... jsme to počítali minulé, strašně moc střeleckých regimentů, hlavně jízdních střeleckých regimentů a to prostě nejde. Já potřebuji nějakým způsobem dostat na otevřený pole a rozdělit jeho síly, protože takhle samostatně ho takhle dohromady ho nedám. A ještě si říkám, jestli bychom nemohli využít některého z našich spojenců, kterými jsou lesní elfové a Quelnes, že by Quelnes zautočil. Jak je to, že bychom využili bretonské síly? Jsou strašně slabí, lesní elfové jsou ještě slabší. Ty jo. Ty si zhoršujou vztahy. Aha, my nemůžeme bretonským zadat společný cíl. Tak, to je prekérní situace. Počkej. Tady. Ale zadáme válečný cíl a to je všechno co, víc nemůžeme. Když se nám zlepšou vztahy, tady se to zhoršuje s Citralem, tam mi to úplně netrápí. Ten Kavarok potřebuju, ten Kavarok je strašný. Ten mi tam trošku hatí plány. Co dál, jak jsme na tom s dalšíma frakcema? Docela dobře. Zelenokožci se nějak nám tady rozšířili. Rozšířil se nám tady takový nešvar. Zelenokožci. No. No já zatím tady hezky zůstanu. Budem získávat nějaký prašule z nich. Od Tyody má zase level. To je neskutečný bodec tohle. Zranění způsobené střelbou. Bezedný pan. Střelantý. Snížení doby nabíjení. Teoreticky bychom ho mohli vyslat taky jako agenta a trošku to podsuchat, ale nemyslím si, že by tam bylo něco, co by nám vyloženě pomohlo, že jo? Protože je tam, co on může dělat. Může zautočit na nějaký ten regiment, může zautočit na hrdinu, může poškodit hradby, ale nic z toho si myslím, že by nám úplně nepřineslo nějaký zásadní vítězství. Tam opravdu je potřeba tu armádu rozdělit. Snížení doby nabíjení. No to tady ve skutečnosti moc jako nemá úplně jako hrdina.
Střeliva, tam myslím, že zatím nikdy nebyl problém. Vylepšíme mu poslední to zranění a nazdar. Já teďka úplně nic stavět nebudu, sice můžeme, ale necháme to tak, protože očekávám, že bude potřeba trošku doplnit stavy po nějaký bitvě. Takže jdeme, uvidíme. Zradil si ho. Nemírová smlouva, chtějí mírovou smlouvu. Ale já nechci mírovou smlouvu, já potřebuji dobít. Potřebuji rozšířit svá území. Obří jelen. Snížení nákazy, zranění střelbou, všechna vojska. 10% zranění střelbou. Si nemyslím, že by nám to nějak extrémně pomohlo, teda. Máme ještě další tady nějaký bonusy, že jo? No jo, to by vypršelo, než bychom to oblehli, že jo? Než bychom to postavili, ty oblíjací stroje a všechno. To je zbytečný. Dáme obřího jelena, snížíme nákazu, ona se tady pomalu rozšiřuje, takže se taky bude hodit. Že bychom dali normálně i... Dáme i tady. To je problém, že budou všechny unavený ty regimenty. Co chce Tirsit? Vojenské spojenectví. Hele, já to beru. Můžeme ti přidat společný cíl na Anmir. Až získáme Jantar. To je krásný. Tak. Prosím vás pěkně, Tirsit. A my nemůžeme... Takže nemůžeme nastavit společný cíl. Na jakém základě to sakra funguje? Já myslím, že to potřebuje vojenské spojenectví, ne? Evidentně. To se zhoršují ty vztahy, proč je tak zhoršují ty vztahy? Přidat se k konfederaci. Yes. Konečně. Výborně. Teď budeme těžce v mínusu. Super. Jak jsme na tom? 1769 v plusu. A máme armádu ještě. Orionova armáda. Lord of the Forest. Tady poslušnost blbá. Tento má hezky vylepšený. Co tady má všechno? Zbrojnice lesních elfů. Orly! Můžeme mít orly! Proč nemůžu verbovat? Ten se nemůže hejbat už. Asi. Nebo je v postavení? V jakém je postavení? Jo, je v pochodovém postavení. Dobře. Mám nějakého dalšího hrdinu. Naverboval někoho dalšího. Já jsem s Citralem ve válce teďka, tak to jsme na dvou frontách válčíme, to není dobrý úplně, hele. A zhoršily se vztahy s Kavarokem, tak to taky není dobrý. To možná ta mírová smlouva se nám tady bude hodit, hele, docela. OK. Musíme tady oblídnout naše nová území. Tohle mě štve. Tenhle pás, tyhle provincie, to chci. To musí být moje. Ty jsou tak bohatý. 1355. Nemůžu danit věkovitý dub? Nemůžu zdanit? Proč nemůžu zdanit? Počkej, on není v tom? Jo, on není úplně. Běž do toho, sniž tam ten, a tam už nic jsem, a to je plný, ty krásu, to je, není ještě tady, ale to bude trvat dlouho, dvě kola, to potřebuji trošku zlepšit pořádek. Co tady? Tady je Tirsit. On si brousí zoubky na Talrond, okej. Dobře, tak tím pádem jsme přišli o jediného spojence, který mohl koordinovat s námi útok.
trošku blbé. Ty s tím ale se nám teďka zhoršily vztahy, což je taky blbé. Tam jsem doufal, že by to mohlo se zlepšovat a ono se to nezlepšuje. Tyrsi se to zhoršilo, protože jsme se přidali ke konfederaci. Celkově se to zhoršilo s těma elfama. Takže teďka asi... Teďka asi uvidíme. Hrajeme vyčkávací hru. Proč všichni mý spojenci jsou ničení? Vždycky, když si najdu nějakého spojence, tak ho někdo zničí. To je prdeli. Tam jsou bestie? Nebo co to tam je? Tam budou bestie asi. Jo, počkej, oni jdou asi z jihu, ty teďka. To si pam... Jestli to je teda... Mám taky pocit, že oni šli... Jak jsem to hrál předtím, tak oni šli takhle tu dymo. Ničili tady všechno, zničili tady... Teoreticky by se mohli potkat s Kavarokem, to by mi úplně nevadilo. Tenhle evidentně nějak nic moc nechce dělat. Co kdybychom teďka naverbovali? Jak je to tady? Potřebujeme... Potřebujeme už něco postavit a potřebujeme něco naverbovat. Tak, co můžeme stavět tady? Jsme tady s posádkou. Posádka tady je blbá. Tady bych chtěl trošku možná vylepšit posádku. I když to bude naše, tak ani úplně ne. Protože naše bude i pak tohle. Tady máme tohle. Tady by se skutečně hodilo pak tohle. Kvůli tomu růstu. Pak to můžeme zbourat. Protože ten růst je strašně pomalej tady. Vylepšení jednotek pak leda tady na ty tanečnice a hraničáře. Pěchota s kůsami, to zní dobře. Zbroj prorážící jde proti velkým, těžce zraňující. Co ty tanečníci? Tanečníci, ne tanečnice. Lesní stopaři, mistr si uvězl. Akorát oni mají štíty, že? Tady mají pak kopí a sraj. Tak, tady postavíme lovecký doupě. Zvedneme růst. Přemýšlím, jestli upgradeovat na ty zvědy z hlubokého hvozdu. Mistr přepadu, přesunuté postavení. Tyhle nemůžou mít přesunuté postavení, že? Bychom pak museli upgradeovat možná střelce. Tohle, to nám zvedne příjmy. Co v paláci? V paláci můžeme jezdce. Ale my můžeme už konečně jezdce z paseky a divoký jezdce. Za 3000. To už je zase trošku moc. Necháme si trošku v rezervu. My tady počkáme a pak budeme možná doverbovat tady armádu dodaná. A asi to ukončíme, protože tohle mě nebaví. Naverbujeme dodanou... A jsou tam bestie. Dodanou armádu. A zautočíme. My zrušíme tohle postavení, vydáme se zpátky na naše území. Evidentně tohle se minulo účinkem. Nedonutili jsme je vylézt ze svých děr. A my bychom si mohli naverbovat stráže z paseky. Dva regimenty. Že bychom si naverbovali věčnou stráž. Ještě. Si potřeboval dostat sem a verbovat tady. Skud daleko, no. Divoký úder. Celá frakce. Celá frakce, celá naše frakce. Pro armády všech frakcí, ok. A teď se tady objevily bestie, tak to nemá cenu, nebo to by nebylo dobrý se úplně vrhat někam do těžkého boje. Ještě bychom taky se z toho boje nemuseli úplně dostat. To se nám teda zvedlo o 3 kola, tady posádka leda, tady můžeme leda, to se mi úplně nechce, tyhle jednotky se mi nějak nezamlouvají. Tohle upgradeneme, protože chci ty divoký jezdce, ty jsou dobrý. Tak.
A je, už je tady. Už je tady, už je tady. Jestli chcete mír, hele, tak mi to teďka nevadí, protože... Jasně, dobrý. Tak jo, dáme mír. Evidentně s váma není řeč a já mám teďka důležitější starosti s bestiema. Dobrý. Citral, co chceš citral? Mír? Dáme mír? Peace? Peace? Jasně, dobrý. Tak je to správně. Ale všichni jsme elfové prostě, jo? Musíme se tady naučit spolu žít. A jsou tu bestie, které jsou naši nepřátelé. A zelenokošci. Obrané spojenectví. Úplně nevím. Proč ne? Jop, musíme zpátky. Musíme kvapem zpátky, protože se blíží Parchant. Dostaneme se tam nějak rychlejc s ničím? Hele, pochodovým. A s tímhle určitě ne. Jaký jsou naše vztahy teďka? Dost špatný. On se akorát vydal teďka ven. Doufám, že nám zase nevyhlásí hnedka válku. Musíme pochodový postavení a musíme sem. Tady snad budeme na dosah, kdyby na nás zautočil. Tak, a to samý půjde do Dan. Já navíc u něho potřebuji naverbovat nějaké jednotky ještě, abychom trošku zvětšili tu armádu jeho. Tak, dobrý. Co Orion? Co na jihu? Co Orion? Co ty vůbec máš? Aha, aha. Jeden střelec, druhý střelec a jízda. Jízda je docela dobrá. Tady bychom asi taky něco naverbovali. Jo, vidíte to, my máme jízdu, helejte se. Super, to nedošlo. Takže, elfové, jízda, Windrunners. Tak, druhá, Bambi Gang. To je hodně blbý jméno teda, to ti teda povím. To se vůbec nehodí. To je... Jízdní střelci. Arianoxovy plameny. Jsem to napsal jsem správně. Vypadá to, že jo. Tak. To by bylo. Říkám, no teďka úplně nehrozí nic, tak asi je zbytečný mu verbovat jednotky, abychom zbytečně přicházeli o peníze, jak se nám zlepšou vztahy. Trošku se nám zlepšou, potřebujeme to zvednout. On je úplně tady vůbec, on mě obklíčil ten šmejt, koukněte, on je odsaď. Až sem, hele. Ty jsi obklíčený tady, to je hrozný. Já budu muset s ním uzavřít fakt nějak konfederaci, se pokusíme. Jaký tam je omezení? Nepůjde, určitě nepůjde, no, můžeme to zkusit, ale proč ne? Jaký tam je omezení na tu konfederaci? Jaký pocit 5 kol, ne? Nebo něco takového? Hele, Citral. Nechceš ještě, jo? Ještě ne? No, tak ne, no, tak hele, necháme to bejt. Jedem dál. O, bestie se tady hezky vymlátějí na Tirsitu. Nevymlátějí, oni zjistili, že by se jim to asi nevyplatilo úplně. Jak jsi na tom s tou armádou? 17 regimentů, to je docela dost. To bych nejradši jel s obouma na tebe. Ne, počkej. Já potřebuju přepnout na normální postavení teďka už. Tak. A přesuneme se sem, hele, asi. Co ty na to? Durtu. Tak. A když to vydáme postavení přepadový a to vydáme z přestavení, to vydáme verbování, je možný, že se spojíte v bitvě, asi určitě, že jo, proč ne? Proč by to nebylo možné?
Dva regimenty na Werbudu. Oni jsou silní, tyhle jízdní střelci. Tak. Stojí mi to jantar. Carcassonne. Co pak chcete, Carcassonne? Chcete si zahrát osadníky? Vojenské spojenství. Získám jantar. No, to je hezký, že získám jantar, ale... Ale. Nová technologie. Nemáme. Tak, co tady? Tady budeme muset asi utratit jantar, protože... Už máme víceméně všechno uděláno, kromě toho, to jako co jde. Tohle musíme odemknout prvé. Chrám Eretkial. Okej, tak veřejný pořádek, to mě úplně netrápí. Doba, po kterou se nepřátelské sídlo ubrání obléhání. Ale to by nemuselo být špatný. Protože my na ty útoky zrovna úplně nejsme. Zvlášť jako v rámci elf. Elf versus elf. To je trošku taky náročnější, takže... to úplně vypalování kořist po bitvě, to by nebylo špatný. Kapacita nepotřebuju teďka úplně, co tady? Veřejný pořádek, příjmy z přístavu, nemáme přístavy. Diplomatické vztahy s kmeny zelenokošců, diplomatické vztahy s říšemi trpaslíků, ještě jsem se nesetkal úplně. Hele, tohle to si myslím, že teďka, jako ono není úplně... Ale jo, to se bude hodit určitě minimálně do budoucna. Tak, co my tady s těma bestiema uděláme? Hledajte se. My na ně zautočíme totiž asi, víte co? My na ně totiž asi zautočíme. A my na ně zautočíme... My na ně zautočíme ze dvou směrů. Počkej, jak to uděláme? My na ně zautočíme z tohohle směru. My na ně zautočíme takhle ze zádu. Tak. Jsem měl možná z boku. Z boku to bude... to už je pozdě. Není pozdě, můžeme se posunout. Protože minule, že jo, jsme viděli, že jak ty bestie útočej. A jak se na vás vrhnou, vlastně oni se nebrání jak normální frakce, oni prostě začnou útočit, i když se brání, tak je lepší to mít takhle z boku, jsem se tak uvědomil. Teď jsem málem zjistil, že už nemám dostatečný pohyb na útok, co? Dobrý. Ono to sice, počkej, jak to, že on... Dodan se nedostal do bitvy. Jak to, že se nedostal Dodan do bitvy? A jak to... Počkej, tak... Jak to, že rovnováha? Proč je to rozbitý tohle? Ta rovnováha je takhle brutálně nakloněná na naší stranu. Což bych chápal, kdyby jsme... jdeme. Myslím, že to možná... Možná chce automaticky, když je to takhle... No, ta otázka je, jestli ta automatické řešení počítá s tímhle s tím, anebo s tím reálným počtem. Jdeme vybojovat bitvu. Třeba je tam bug na straně toho, že tam je Dodan. Není tam Dodan, prostě nemám posily. On musel být kousek vedle asi. Nebo neměl pohyb, nebo něco. Nevím. Že by ten hrdina potřeboval pohyb, jako aby se mohl ještě zúčastnit bitvy? Zvláštní. To je zvláštní. Každopádně máme na své straně hodně lesa, což je docela fajné. Takže já to vidím, že buď to začátek zde, anebo zde. Tady asi, tady bude lepší, tady máme víc lesa, tady jsou nějaký obrovský stromy, asi nám poskytnou taky částečně nějakou ochranu, protože paradoxně sice utočíme, ale bráníme se víceméně, takže
naši střelci budou muset obstarat největší porci práci opět. Oni mají hodně pěchoty, takže to nám částečně hraje do karet, částečně ani ne. A hlavně tyhle dva cigoři docela čtou, jako docela mě trápí. To nevím, co s tím udělám. Jízdu na ně můžu poslat, ale elfí gardu bych na ně poslal, no jenže ty než tam dojdou, tak to bude marný. Musím zase poslat jízdu, jenže ta jízda se bude hodit někde jinde. 23, to je krásný, to si necháme. Jo, my jsme ještě takhle na kopci, helejte se. To beru. To beru. Sice jsme takhle zahnáni víceméně do kouta. Tyjo, ale to nebude úplně dobrý pro lučišníky, co? To asi nebude úplně dobrý pro lučišníky. Necháme to tady, helejte se. My to necháme tady. Já už to vidím. To necháme tady. Tak, tady to necháme. Naše obranná linie. Věčná stráž, elfí garda. Vy se můžete skrýt. Jo. Ještě byste se nemohli skrýt, když jste v podstatě chodící stromy. To by jako bylo docela takové divné, kdyby se nemohli skrýt. Ne, tohle se možná posuneme trošku dozadu. Tak. Tři regimenty střelců předsuneme. My se pak vrátěj. A dva regimenty střelců teoreticky by měly být, no nejsou moc v dosahu. Jsou skrytí? Nejsou skrytí. Jeden je skrytý. Oba jsou skrytí? Super. Tady pokosej z boku. Durtu je taky skrytý, ale Durtu by se měl skrýt tady. O ty ody, ty potřebuješ trošku mít volný pole působnosti, protože s těma svýma kouzlama většinou trefíš strom nebo něco takovýho. A stráž z paseky, Legolasův oddíl, kam dáme Legolasův oddíl? Legolasův oddíl bychom mohli dát semhle. Tak, otázka je, jestli půjde přímo takhle na nás, nebo jestli půjde tudyma, to by bylo docela blbé, kdyby šel tudyma. Budeme to muset hold risknout. A naši jezdci by se mohli skrýt někde tady. Aby mohli nepříteli případně vpadnout do týla. Jo, no to je docela blbý, že nemáme toho dodana tady sebou. To se mi docela nelíbí, to se mi nechce líbit. A možná tady teda vezmeme jedny stromáky a posuneme je. Posuneme je semhle. Jsou skrytí? Nejsou skrytí. A jsou skrytí, že jo? Jasně. Dobrý, tak, jsme připraveni, můžeme zahájit bitvu. Můžeme to trošku urychlit. Bestie, než se sem přesunou. Nekecej, oni neutočej. To je poprvé, co neutočej. Ty král. No tak to ne, tohle. Ach jo. Tak to je krásný teda. To je super, no. To jsem teda nečekal. Že by bestie nezautočili. OK, no. Hold se bude muset přizpůsobit. A vzít to čelním útokem.
No, tak tohle je překvapení teda ze strany bestí. Že elfí armáda se musí vydat na pochod taky jednou. Bestie na dohled. Stromovci tady. Poslední pochod stromovců. Vypadá spíš jak generál Grievous. Ok, Yoshi. Čas se trošku zrychlit. Nemáme na to celý den. Myslel, že to bude rychlovka ze strany bestií. A ono ne. Kde mají ty cigory? Tady je mají. Elfí garda. Kde je elfí garda? A už pálej. Les by nám měl nabídnout, poskytnout nějakou ochranu teda. A samozřejmě Durtu se nevoznačil a zůstal tam. Ty vole, to bych... Tu rychlost pro něj stále nemám, že? Nemám. Hele, můžeme pálit, to je dobrý. Akorát tím se odhalíme, to není moc dobrý. Tohle není dobrý. Rychle do lesa, hoši. Tak. To trošku zpomalíme, protože tady začíná nastávat malý chaos. Jo, bitva v lese je fajn. Než se začne bojovat. Zautočte na ně, protože ty střelci na tom nebudou moc dobře. Kde máme Otyodyho? Tady seš, Otyody. Zkusíme to, hele. Uvidíme. Stejně se asi netrefíme úplně. Trefili jsme se, protože jsou přímo před ním. Střelci. Palte. Jízda. Kde je strom? Durtu. Durtu, ty to tam musíš vyřešit. Kdo to je? Sakryš. Elfí garda to tady sítává. Elfí garda přeskupit. Střelby tě. Tak a... Jízda se tady nahání s těma jejich střelcema, což se mi fakt nelíbí. Kde mám já ty... Proč mám... Kde jsou? Tady jsou. Palte na ně. Jízda. Oběd. Útok. Tak, a durtu. Ty se tady flákáš strašně. Dělej. Hrozný masakry tady. Ježiš, plozenci tady jsou. Durtu nezlomný. Stromáci dřeváci to tady řešej. Výborně. Zautočte na ně. Požíračky dřevorubců, helejte se, vy byste se měli trošku přeskupit a zautočit tady na ty střelce zřejmě. Pal na ně. Zautoč. Střelci tady vyřešili ty jízdní střelce, to se mi líbí. Palte na ně. Vy. Můžeme říct, kam tyhle styly jako se vydali. To není úplně dobrý. Se mi nelíbí.
střelci. Elfigarda, braňte. Koho? Kdo se tam sakra zasekl? Lesní stráž, ty bláho. Lesní stráž tady hlídala les. Trošku to schytali, chlapci. Trefíme se? Netrefíme se asi. Asi se úplně netrefíme, co? Tam je moc našich. Asi bych to úplně neviděl. Hele, sam se by se mohl trefit. Je tam zase strom, ale... aspoň pár. Aspoň pár. Pičky, najdu ti nějaký cíl, nebo i tady máš cíl. Tak, výborně. Těhle střelci se tady flákají, oni bestie už zdrhají zase. Respektive se přeskupujou. Oni úplně nezdrhají, ale přeskupujou se. Tak, jízda. Ne, tady jízda, to jsou stromáci. Ty vole, stromáci se sem dostali. Jak se sem dostali? Stromáci. Tady je jízda. Wow, Cigor. Sakryš. Cigora musí vyřešit Durtu. Pičky, kde vás máme? Zautočte na ně. Tady se znova sformovaly ty jejich regimenty. A je dobrý, tady nás utučejí zezadu. Stromáci to tam... Dělejte. Hezky do týla. Proč vy jste tady až... Takhle. Hele. Durtu. Sešli se sem. Al. Krásný zásah. Durtu nezlomnej. Ještě se z toho radujete. Oni mu nic neudělali skoro. Jen Durtu sám o sobě to všechno tady vyhrává vždycky. Nezlomnej. Vy budete nezlomný. Tak, naše střelecké regimenty. Ty bitvy v těch lesích jsou tady. Kde se to? Jo, počkej. Aha, káčkem je to takhle. A altkáčkem je to takhle. To je dobrý. Jak je ta zkratka do prkínka? Kde to najdu? Takový ty informace. To je nabídka. Taktická mapa. Tady si daj vět. Tady? Ne. Kdybych já si tak pamatoval tu zkratku, že? Jestli to je nějaký... Ctrl... JKLLK... Ne. Tohle jsou nějaký všemožní rozkazy. To už je jedno, bitva vyhrána. OK. To prkínka, jak to bylo? Ono šlo vyjet menu s informacema, návod, ne. A ono vám to skryje pak stromy, totiž tam šlo odkliknout, jakoby, nebo zakliknout skrytí stromů. Nevadí, ukončit bitvu. Se na to musím pak podívat někdy. Jsem to věděl, jenže jak člověk hraje za zelenou košce, kde nejsou žádný stromy, tak a nepoužívá to, tak tam to zapomene samozřejmě zase. Pro poha. Ježišmarja, to jsou ti, že jo? To jsou stromáci dřeváci. Ty to skoro schytali úplně jednoho. Tady je úplně krásně vidět moje neschopnost velení regimentům. Že celý regiment Dryad byl úplně nepoužitej. Podobně na tom je tady regiment těch střelců. Ty krásu, 147. Si musím podívat, kdo to byl. 147 to je nejvíc, ne? To je nejvíc. 113, 147. Ty krásu. I když naštěstí jejich regimenty jsou na tom stejně. Nula zabitých a je úplně zmasakrovaný, že jo. Takže, co si budeme povídat? Ještě, že hraju proti počítači.
Tak konečně se po půl hodině se to nahrálo. Opravdu by s tím něco ty vývojáři měli udělat, protože po každý bitvě nebo po většině bitev se to prostě neskutečně dlouho nahrává. Jak kdybych nahrával tu hru úplně z fleku, jako znova. Poprvý ten den. Neskutečně šílený loading time. Tak, kdo to byl? Paň jezera to schytali takhle. Hypnobylinky, stráže kořenů, jeden. Stromáci dřeváci, ty si tam nějakým záhadným způsobem dostali do týla nepřátel a těžce to tam zmasakrovali. Jako fakt brutálně. Lesní stráž, ta to schytala, to jsem tam nechal na pospas nějakému regimentu. Ochránci větrů, pěkně to tam chránili. 30 na 40, Elfí garda 61, Legolasův oddíl jenom 4, jak to? Je zajímavý, že některé ty regimenty střelecký začaly pálit okamžitě. Přijde všechny jsou nastavený stejně, že jo? Ale některý začaly pálit okamžitě, jakmile se dostali na dostřel. A pak třeba přestali jako střílet úplně. A nebylo to municí, jo? Zvláštní. 4. Tebe jsem taky absolutně nevyužil. Dobrý, každopádně jsme to vyhráli. 13:35. Ale jo. Dobrý, hlejte se. Až moc času uběhlo. Tady je... Teda bestie jsou ještě naživu. Já bych je potřeboval dorazit. No. Mě zajímalo, proč ten Dodan se tam nedostal. U té řece. Přitom je v rámci jako... Asi, že neměl pohyb. Asi musí mít pohyb nějaký ještě. Se ještě nestalo teda. Přímě. Tak. Těch 70 hodin. No budem se počkat příští kolo. Dodan by ho mohl dorazit. Teoreticky. Horší bude tohle. A horší to budou mít tady hodovní síně. Uvidíme příští díl. To necháme na příští díl. Až moc času. Až moc dlouhá ta epizoda je. Takže každopádně já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za lesní elfy. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.